Centrum volného času v Kravařích pravidelně organizuje sled čarodejnic. Výjimkou nebyl ani letošní rok, a tak se před centrem sešlo mnoho černoknižníků a čarodějnic. Přítomní si dali na kostýmech opravdu záležet, a tak byli leckdy v nepoznání. Šli jsme všichni průvodem od Centra volného času tady na hasičský areál a samozřejmě jsme měli, tak jako loňský rok, v doprovodu celý vůz tažený koňmi, takže děti se mohli svést na voze zdobeném a všechny, kteří měli morény, tak vystavili morény i čarodějnici hlavní se vezla na voze od Centra volného času až tady na areál hasičský. Při průchodu obcí je bylo slyšet široko daleko, jak se na správné čarodějnice sluší. V cíli v hasičském areálu byla poté zapálená vatra, kde byla jedna z čarodějnic upálena. A teď jsme spálili naši největší kamarádku, největší čarodějnici, nejstarší. A příští rok, ať už zase můžeme s novou silou a s novou mladou čarodějnici oslavit tady tenhle vlastně svátek všech čarodějnic. Další byly vhozeny do vody. Pro děti zde bylo připraveno také mnoho soutěží. K zakoupení byly i různé maličkosti. Je připraveno občerstvení, prodej balónku, prodej drobnosti pro děti upomínkových předmětů a diskotéka. Pro potěchu všech pak zahráli malí bubeníci z Kravař, kteří akci dodali ten správný drive. Z Kravař Markéta Aníková.